Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu vám chci říct něco o vlivu psychedelik na rozvíjení soucitu k sobě samému. Představíme si výsledky 10 výzkumných studií, které tento vliv ověřovaly, a dotkneme se nových perspektiv a zajímavého potenciálu psychedelické terapie. Jako psychoterapeut se více než 20 let zabývám mechanismem psychoterapeutické změny a dospěl jsem k závěru, že všímavost a soucit se sebou jsou dva univerzální obecné faktory potřebné k udržování duševního zdraví a osobní pohody. Nedostatek všímavosti a soucitu k sobě pokládám naopak za dva důležité transdiagnostické faktory, podílející se rozhodujícím způsobem na vzniku mnoha duševních poruch. V současné době existuje ve světě psychoterapie celá řada přístupů, které se na rozvíjení všímavosti a soucitu k sobě zaměřují. Zde se však podíváme na to, zda rozvoj soucitu k sobě mohou ovlivnit psychedelika. Psychedelika jsou obecně řečeno látky, které dramaticky mění naše vědomí. Způsobují změny našeho vnímání, myšlení, chování a prožívání a zprostředkovávají nám zkušenosti velmi odlišné od našeho běžného každodenního fungování. Mezi psychedelika řadíme látky jako LSD, psilocybin, DMT, 5-MeO-DMT, meskalin, MDMA a další. Užívání těchto látek má svá nebezpečí a rizika. Přesto se zároveň ukazuje, že při podání za specifických podmínek a s doprovodem zkušeného odborníka mají tyto látky také léčivý potenciál a mohou pomáhat v léčbě například úzkostí, depresí, závislostí, posttraumatických stresových poruch a dalších poruch. Od 90. let 20. století každopádně probíhá na celém světě velká renesance výzkumu psychedelik, a psychedelický výzkum je aktuálně realizován i v České republice, mimo jiné v Národním ústavu duševního zdraví. Výzkumem se u nás zabývají například kolegové Jiří Horáček, Tomáš Páleníček, Filip Tilš, Rita Kočárová, Veronika Kavenská a další. A existují i organizace jako Beyond Psychedelics nebo Česká psychedelická společnost, které sdružují zájemce o tuto oblast. Výzkumy u nás i ve světě ověřují vliv psychedelik na fungování lidského mozku a také na nejčastější symptomy duševních poruch. Předmětem zájmu je ale rovněž mechanismus účinku těchto látek a v tomto kontextu i vliv psychedelik na obecné psychologické faktory podílející se na vzniku duševních poruch. Tedy také na všímavost a soucit k sobě samému. Sledujete YouTube kanál Jana Bendy a v tomto videu se nyní seznámíme s výsledky výzkumů zaměřených na vliv psychedelik na rozvíjení soucitu k sobě. 10 následujících výzkumných studií doložilo pozitivní vliv psychedelik na rozvoj soucitu k sobě. 2 studie zkoumaly obecně vliv různých psychedelických zkušeností. 3 zkoumaly účinky ayahuasky, 2 účinky psilocybinu, 2 účinky MDMA a 1 studie účinek 5-MeO-DMT. Bez výjimky všechny dostupné studie prokázaly, že soucit k sobě po užití psychedelických látek roste. A protože i mnoho dalších výzkumných studií potvrzuje, že užívání psychedelik ve spojení s podporou kvalifikovaných odborníků na duševní zdraví může pomáhat při léčbě úzkostí, depresí, závislostí, posttraumatických poruch a dalších poruch, zdá se, že psychedelická terapie by se v budoucnu možná mohla stát velmi zajímavou alternativou dosud obvyklé farmakoterapie. Současný výzkum všímavosti a soucitu k sobě
pomáhá odborníkům porozumět tomu, jak jednotlivé duševní poruchy vznikají a prostřednictvím jakého mechanismu je možné je léčit. A stejné otázky si klade i současný psychedelický výzkum. Zdá se tedy, že další propojování výzkumu všímavosti a soucitu k sobě s výzkumem účinku psychedelik by mohlo inspirovat oba výzkumné proudy a přinést odhalení mnohých tajemství duševního zdraví a nemoci. Meditace i užívání psychedelik byly po staletí používány jako nástroje hlubokého sebepoznání a transformace lidské mysli a mají mnoho společného. Způsobují do jisté míry podobné změny a také mechanismus jejich účinku je zčásti podobný. Jsem rád, že na to současní výzkumníci přicházejí. A to je pro dnešek všechno, co jsem vám chtěl říct. Další zajímavosti týkající se všímavosti a soucitu k sobě můžete nalézt v knize Všímavost a soucit se sebou, která bude brzy k dispozici i jako audiokniha. A samozřejmě také v dalších videích na tomto kanále. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou příště. No a nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.